A ne, kam teď tak prostě brečí o reklamách. Do píči. Logicky, vole, sorry, ne, držu. No píkni, píkni, ještě jednou, ty píču si skurvenej. Chceš hotel? Tak měj koule píkovat, ne debile. A dozdu si pro tebe. Ty buzeranta skurvenej. Čum, piju si tady před tebou šíly. Piju ležit před tebou šíly. Boj se, OK. Ty si nezasloužíš žít. Jo, tak SMGčko na mě. Oh, ty zmrde. Umři prosím, kámo, vtf. To, co vzal za god loot. Ty pičo, vidíš 240 FPS, k čemu ti jsou, když hraješ jak hovno. Ale kámo, voduj mi. Z 20 hápek, SMGčko a shieldy, ty koko, tak to je extrém. No way right now. Oh my god. Takhle na píču Bloom jsem hodně dlouho neměl. Se Skarem. Ježíš, kde kempíš? O, tady se nedá stavět. Kámo, takovej Irán, ty píčo, jsem dlouho nedostal. Rovin. Oni to nějak nerfli, to skákání, nebo jak to, že jsem tam neskočil na poprvý. Nebo už jsem starý boomer, nevím to. Čumte, já ho nevylejzru. Já neumím lejzrovat na pokyn. Já ho nevylejzru. Prosím, aim assist v mojich kostech. Ok, díky. A little aim assist in my bone. Aim assist in my bones. Okay, now we're talking. Little god loot. Pojď to vyhrát, ať mám YouTube content. Tix. Takže ovce, jaká ovce? Asi ono. A si myslíš to s tím chodzením do zóny? Ne, no joke, já nevím, co je špatně. A to bude mojí chybou, že pořád chodím do zóny. To můj movement. Kdybych měl dobrý movement, tak nechodím pořád do zóny. To je můj movement. Můj movement, 100% za to může. Můj movement, za všechno můžu jenom já. Jsem nejhorší hráč na světě. Je to tak. Ok, launchpad, nice. Retar. Lil. Feel like aim assist in my bones. Turn a little aim assist in my bones. Oh můj bože, kam už druhej. Ale ještě bych na to možná. Kamo, k čemu stavit? Já prostě otočím se a dám mu hit, kamo. Teď bych tady vystřelil celý zásobník. Ani jedno mě nechytne. Já otočím se, cink. Oh, ok. You have the shit aim. No way right now. Oh my god. Lil aim assist in my pants. Nekecám, stál jenom na místě, držte hlubu. Oh no way. No way, že má grappler. Try hard mode activated. Try hard mode na publiky activated. Let's go! Let's go! Let's go, mytický Scar, grappler. Ok, jdu to ještě. I feel aim assist in my bones. Feel a little aim assist in my bones.
bože, mě ta hra baví, já s tou hru užívám. Tu. Lil Aim System of Bones. Tu. Bom. Ok, chill out, dude. Pojďme box fightit. To je tenhle typek na to, že čup, jo? Tak nehraje. Should I risk it? Oh, můj bože! Oh. Ok. Tak schválně. Watch me. Don't shoot, please. Oh my gosh. Lil aim, okay. Okay, don't trip this. Ne, ty nezabíš můj YouTube content. No way right now. Kempi si tam. Ty nezabíš můj YouTube content. Skurvený páčka s augem nezabije můj YouTube content. No matter what. Kámo, ježiši Maria. Woo, let's go, baby, do prdele, to byl dobrý edit. GG. Krace. Grappler. Tun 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 tun. Ty pičo, tam je další bejska dole. Kámo, co děláš? Píče, on má pumpu, já se ho celkem bojím, not gonna lie. I have dog shit aim. Oh. Holy shit. Že mám tu losensku do prdele, ale podle mě, když mám losensku, tak se klepu tak, že ho nikdy v životě netrefím. Ah! Let's go, bro. Až mě nenávidí, chápeš? Vem si, že tady je tapek, co si řekl, oh, nová season, jdu si počilovat, jdu si dát rychlej viník, začilu si jak v season 1, a pak je tady prosím, prostě já. Please don't kill me. Ne. Ježiš, kámo, proč dobrý hráč vždycky kempí? Holy shit, let's go! Trepa má ho nezabiju, tak ho budu muset zabít normálně, nevadí. Užil jsem si tuhle tu hru, skákal jsem s grapplerem, bavilo mě to. Tak jde kempíš. Resident Evil pro YouTube hra. Oh, come on, je... Fakt roztomilé. Pap. GG. Holy shit, GG. 11 kilů. Vidíte, jak to jde, když mám grappler a movement. Dobře, díky moc, že se dokoukali tohle videa. Já se budu moc rád, když pojďte kód BoostBen. Hodně mi odběr, like a zatím čus.